Obrázky z doby před více než 100 lety jsou výmluvným svědectvím o údělu zemědělských a průmyslových dělníků v době prvního velkého industriálního rozmachu v Evropě. V době, na jejíž problémy odpověděli Marx a Engels komunistickým manifestem. Od jeho vzniku letos uplynulo 125 let. Do ruštiny přeložil manifest mladý Vladimír Iljič Lenin. A to už je Lenin v roce 1920 na druhé konferenci komunistické internacionály. Dva roky na to se pro nemoc nemohl zúčastnit prvního všesvazového sjezdu Sovětů, ale svými dopisy správně orientoval ústřední výbor strany na koncepci vytvoření rovnoprávných sovětských republik. Svazový sjezd Sovětů se sešel ve Velkém divadle v Moskvě 30. prosince 1922. Přijal dokumenty o vytvoření Svazu sovětských socialistických republik, jehož 50. výročí jsme loni oslavili. A to je bývalé guberniální město Simbirsk, dnešní Uljanovsk. Před 103 lety se tu narodil Vladimír Iljič Lenin, člověk, jehož revoluční myšlenky a činy dovedly dělnickou třídu od manifestu k socialistické revoluci a změnili tvář našeho dnešního světa. Výstava Ruský realismus z let 1850 až 1900 zrcadlí epochu, ve které se malířství po zkušenostech vývoje klasicismu a později romantismu obrací ke skutečnostem každodenního života. Setkáváme se tu s díly Fedotova, Kramského, Rypina, Levitana, Serova a celé řady dalších malířů, realistů tohoto období. Se také uskuteční v Moskvě a Leningradě výstavy našich nejvýznamnějších výtvarných umělců z poloviny minulého a začátku našeho století. Architekti hlavního města sovětské Ukrajiny Kyjeva hledali řešení, jak vytvořit prostor,
kde by mohlo garážovat několik stovek vozidel veřejné dopravy. Tak vznikla neobvyklá konstrukce autobusového nádraží, které pojme až 500 autobusů. V betonovém nosném stožáru budou místnosti pro dispečery. Čtvrtý mezinárodní veletrh spotřebního zboží v Brně ukázal, že do našich obchodů přicházejí výrobky asi ze 70 zemí celého světa. Spotřební průmysl zemí Rady vzájemné hospodářské pomoci prokazuje i v kvalitě neustálou vzestupnou tendenci výroby. Celkový obrat dosažený československými podniky zahraničního obchodu je více než 2,5 miliardy devizových korun. A ještě jedna novinka z Brna. V únoru příštího roku se tu uskuteční první mezinárodní přehlídka potravinářských výrobků a strojů Salima 1974. Nově byl uspořádán už 11. filmový festival mladých. Cena Velké zlaté slunce byla udělena filmu o událostech kolem února 1948, Kronika žhavého léta, režiséra zasloužilého umělce Jiřího Sekvence. Potěšující je, že mladým lidem se líbí vzrušující, ale pravdivé filmy z naší nedávné historie. V domě dětské knihy v Praze na Perštýně každé dítě poznalo, kde se inspiroval malíř postavičky známého Runcajze. Asi se jednoho dne podíval do zrcadla a bylo to. Radek Pilař se s dětmi setkal na výstavě, která dětskou duši potěšila tou nejpřitažlivější podívanou. V zoologické zahradě v Rénu se lední medvědici nenarodil jen jeden uličník, ale hned dva. Diváci v zoo se baví nejen starostmi medvědí mámy, ale i prvními krůčky jejího potomstva.